Čau, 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 já jsem se Radček 11 GengiPR.cz a já vás vítám u dalšího unboxingu a tento unboxing je na mikrofon Behringer C1U. O tomto mikrofonu jsme přemýšleli, nebo i já jsem prostě přemýšleli o něm už opravdu hodně dlouho, ale nebyli jsme si tak jistí, je to trošičku vyšší cena a tak, ale přece myslím si, že za tu kvalitu to opravdu stojí. A tak jsem se konečně odvážil si ho koupit. Je to podle mě jeden z nejlepších mikrofonů do USBčka vůbec. A takže doufám, že díky tomu budete mít ještě kvalitnější mnohem mluvený komentář v Let's Playích a možná ho použiju i do různých vlogů a tak. A k němu jsem si ještě koupil úžasná krabička samozřejmě, takový stojánek. My si ukážeme se si víc potom, tohle je taková obyčejná krabička, tady něco napsáno nějaký označení jenom tak, aby se tom asi vyznali ze skladu, úplně úžasná krabička. Ale no, to se na to podíváme víc. Je to takový obyčejný jenom, ale jsem si říkal, že si nebudu kupovat přece nějaký stojanek za nevím tisícovku, tyjo, nebo ještě dražší, tyjo, než mikrofon, to by mě přišlo takový divný. Takže uvidíme. Vrhneme se přímo na to. A samozřejmě v tomto videu si ten mikrofon i otestujem. Jsem na to už hrozně zvědavý, tak uvidíme. Uvažoval jsem předtím i o popfiltru, ale uvidíme, otestuju to a pokud bude potřeba popfiltr, tak si ho eventuálně časem koupím. Ale říkal jsem si, že to nemá cenu si ho kupovat zatím, protože prostě to zkusím a když nebude potřeba, tak nebude potřeba, pak si ho nekoupím. Uvidíme, uvidíme. Každopádně přejdeme do naší klasické unboxovací pozice. OK, takže jsme zase v našem klasickém pohledu a dáme se do unboxování, do rozbalování. Uvidíme, koukám, že tu cenovku jsem mohl sloupnu na to jedno, stejně si to můžete najít tu cenu. Nic to není tajný. Tak, otevřeme. Tak, krabička je trošičku taková na to, kolik stojí ten mikrofon, podle mě taková trošku lacinější, ale ten obal nám stejně až tolik nejde. Mě to ani nějak moc nevadí. Tak, tadyhle máme taky jenom obyčejný papír. A to se zavírá. O tak. Tak, koukám, že to má chuť se to zavírat. Ale to nevadí. A tadyhle máme samozřejmě mikrofon, to se bude zajímavý. Co vím, tak je hodně těžký takový, anebo aspoň na mikrofon. No ty krása, ten je dost těžký. Vypadá ale pěkně opravdu. Má takovou masivní konstrukci, si myslím. On má i zabudovaný popfilter tady přímo, ale ten uvidíme, to si otestujeme a uvidíme, se na to zvědavý opravdu. On tady má kontrolní diodu, když je napájený, tak svítí. Tadyhle se to přišroubuje. Ho, jo, to je do USBčka samozřejmě. A jinak se to tady přišroubuje takhle, držáček se tam přišroubuje a tím se to přidělá prostě k tomu stojanu potom, OK? Tak tohle si zatím dáme někam stranou opatrně, tak já to položím někam na stranu a podívám se k tomu. Ne, on se to bude už dále, když to postavím, to bych radši neriskoval. No dobře, tak já si ho nějak... Je, tak já si ho položím tadyhle na jednu věc, takovou ono to tam... Tak, to je dobrý, pohodě. Aby se to neskutalo, tak se snad ho nestrhnu nějak, to se bude muset vychytat. Tak. A další věci, co tu máme, tohle ten takový plast ochrany, aby se s tím nic nestalo. Pak tu máme speciální silikonový gel proti navlhnutí. Je tu jenom napsáno, že se to nemá jíst a že se to má vyhodit. Dobře, tak to vyhodíme. Tak a držáček, držák, prostě držák, víte co, držák na... No, víte co, držák na mikrofon, do toho se takhle zašoupne ten mikrofon a ještě se tam zašroubuje a všechno to bude vychytaný. Tak, potom, jo, samozřejmě tohleto ještě, tohleto se přišroubuje na ten mikrofon ze spoda, až se to vloží do tohohleto, tak se to tam takhle přišroubuje, OK. Tak to sem odložíme. Další věci tu máme, USB kabel. Ukam dlouhej, což jsem opravdu rád, nevím kolik má, tady by to mohlo být napsaný. Aspoň podle mě by to tam měli psát. Tady píšu akorát, že to je až do teploty 80 stupňů, co? Dobře, tak když bych jel někam, já nevím kam, tak se to tam neupeče ten kabel, tak to je dobrá výhoda. Dobrá věc, tak dobře, že je dlouhej, nevím kolik by mohl mít, ale tak snad aspoň 2 metry má. Tady jsou ještě nějaký příručky a možná instalační CDčka, nebo co, instalační CDčko tu je, ano. Tak to budu muset asi nainstalovat, co? Tak se na to podíváme detailně. A to je dobrý, dá se to rozlepit, no to jsem rád. Nemusím používat vůbec nůžky, to je dobrý. Tak. Tady máme takovou samolepku, koukám trošku pohnutou, nevadí. To si někam nalepím, možná, že někam tady na skříň, stejně jako tam mám od jedné nejmenované firmy to tam nalepený. Je, tady je to trošku to.
asi od toho CDčka, nevadí, to je v pohodě. To tam, nalepím si to někam potom, ku, speciálně, jako, že jsem partner, že mám od nich mikrofon. Potom tu máme. Tak, potom tu máme tady instační CDčko, který je v takovém obalu jednoduchým. A tam se ukoukám. Ovladače, a manuály a software, ale je to jenom pro Windows XP a pro Mac OS X, protože na Windows 7, Vistách a 8 se to nainstaluje automaticky tak, že to nemusíme řešit. Tohle to CD je jedině kvůli manuálu, já nevím, nebo softwaru, myslím, že tam je přibalení Audacity, nebo taky, já to stejně mám, takže to nevadí. Tak, potom, tadyhle máme ještě nějaký ty příručky, hej, šoupni se, tak, dobrý. Počkat, co tu máme na tom napsaný, důležitý věci. Barování, jo, jasně, že může být nebezpečná ta plastová, ta, no prostě tahle ta igelitka, jako aby si to děti nedávali na hlavu, nebo co, to mě nenapadne, takže to je v pohodě. Tak, tady máme nějaký informace, jasný, čínská příručka, taky jasný, teda moc jasný ne, ale tak víte co, tadyhle máme nějaký návod, manuál, máme tu i češtinu, že jo, čeština. Hej, to není fér, hlavně, že to je polština, čeština to není, nevadí, stejně to nebudem potřebovat, anebo tak si to můžeme přečíst v angličtině, tady, tu, je tady i plánek třeba, to máme nějak v němčině, to je jedno, tady máme plánek třeba, odkaď to snímá, jakou prostě, jakou vědičku tohoto, on má takovýhle věci různý, ok, to můžeme zatím odložit, ještě tak to nahlídem, kdyby bylo potřeba. A myslím si, že to je, počkat, jo, to je jenom papír, to je takový zadní papír, ani jsme si neukazovali tu krabičku ze zadu, tak si ji ještě ukážem, počkat. Tohle to dáme, jasný, tohle to tady dáme takhle, no tak. Tak. A jen se tady podíváme takhle zezadu ty krabičky ještě. Tadyhle máme tak informace o tom QR kód, si můžete stopnout a sejmout, jestli vás to zajímá, nevím, co to tam je. No to jasný. Jo, prostě, že jenom to najde prostě tu stránku toho produktu. A tadyhle různý věci ještě. Je dobrý, že to podporuje i Macy, protože člověk nikdy neví, jo. Takže je všechno popsaný, co to je, jak to je, jak to funguje, já s tím to je kompatibilní a všechny možné funkce a tak. A já si myslím, že se můžeme dát už rovnou do testu. Co se týká instalací ovladačů, tak tam to není nějak zajímavý, takže to ani ukazovat nebudu. Navíc to je prostě plug and play, myslím, že se prostě zapojí jednoduše a už nic se tam řešit nemusí. To protože tadyhle ty ovladače, ty jsou jenom pro XP a pro Čechy, to asi nepodporují, nebo nevím. Každopádně by se to tam mělo asi natáhnout už z toho mikráku, nebo něco takového. OK, takže jdu to zapojit a ozvu se vám potom v testu. Samozřejmě porovnáme tento headset, z kterého jsem nahrával vždycky let's play a z kterého nahrávám svůj mluvený komentář právě v tuto chvíli. A potom to porovnáme s mikrofonem C1U. Je to docela těžké. Jo, počkej. Já bych vám zapomněl na jednu věc. Planek. Tak, teď je to tady nějak spořádat, tak já si tohle přijdu tady. Já se vám to nesesune. Tak. Tak, tohle je jedna část. Tohle je druhá část. Tady máme takovou speciální redukci, něco v tom stylu. Tak, vlastně si můžeme ukázat i jak to na to nasadím. To mě trošku nedošlo, že to vlastně taky bychom mohli ukázat. To je asi jedno, jak to patří, já bych to dal takhle. Tak to dáme takhle. To zašroubujem. Je to docela těžký ten stojánek, ale neudrží to, když je to úplně nahnutý. Buď to budu muset mít nahoře, nebo to ještě budu muset mít něčem podepřený, protože ten mikrák je fakt dost těžký. Takže uvidíme. Hej. To už je dostatečný asi, jo. Tak. Takže já to dám nejdřív nahoru. A teďkon. Čili teďkon tedy. Vezmeme nejdřív tenhle stojánek. Ten si se našroubujem. Tak. Šroubujem, jasný, maka. Jo, to je dobrý, to se dá hezky chytit, pak se s tím točit. Dobrý, to si v pohodě. Tak, teďkon, na to dáme takhle mikrák. Zdá se, že to drží. A ze spoda to takhle zašroubujem tím, tou druhou částí, touhletou. Tak, aby to tam drželo. Zašroubujeme to co nejpevněji, ať to opravdu drží dobře, protože kdyby spadl na zem, tak by to vážně nebylo vůbec dobrý. Takže proto musím opravdu vyzkoušet, aby to tam dobře stálo a tak. Akorát já jsem chtěl jednu věc, já jsem to chtěl otočit. Dobře.
Tak to otočíme, protože to chci mít tímhletím dopředu. Teď to tam není dobře vidět úplně. A možná je to trošku rozostřený. Tak, každopádně, akorát když to nahnu, tak to padá, vidíte. Takže takhle to nesmím nahýbat. Buď si to mám takhle nahoru, já to totiž nevím, jak to má rozsah a tak. A nebo uvidím, nebo se to ještě něčem podepře, něčem se to nějak se to udělá prostě, aby to bylo těžší. Tohleto, ono teda je to hodně těžký, mně přijde, že to musí mít dost vážit. A celkově to váží teda dost. Ten mikrák je fakt docela těžký. OK, každopádně, přejdeme k tomu testu. Možná to porovnáme i s jinýma, no, asi ne. Jenom prostě s tím headsetem. OK, takže jdeme na to. OK, takže jsme u testu. Právě slyšíte zvuk z foťáku, protože abych si mohl dobře manipulovat a tak. Zkoušel jsem ho a je to naprosto luxusní, kámo. Já si to fakt nemůžu. Otestujeme to. Takže nejdřív headset, starý dobrý headset. Takže já si tu dám. Headset tady. A otestujem ho. Takže právě uslyšíte zvuk z headsetu. Tak, takže právě slyšíte zvuk z headsetu. Teď mě napadá, že nevím, jak to tam vidíte teďko tu obrazovku, protože jsem to vlastně nechal rozsvícený. No to nevadí, nějak to tam snad tam jde stejně hlavně o ten zvuk, o ten... víte co, prostě nejde, hlavně jde o zvuk, nejde o tolik o obraz. A navíc stejně to, co teďko říkám, je spíš jenom tak pro zkoušku. Navíc, co se týká headsetu, tak to můžete porovnat i se všema letspejem a tak. A ještě jenom takový závěrečný test, co se týká hůčení kompu. Když to teďko neřeknu vůbec nic, chvilku. Tak jaký je tam slyšet šumění. Skvěle, já si to pak taky poslechnu, to mě zajímá. A teďkon přejdeme tedy na C1U, luxusní mikrofon. OK. Tak a právě byste měli slyšet zvuk z mikrofonu. Myslím si, že to je úplně luxusní, akorát to musím mít trošičku blíž sebe. Možná si to ještě potom trochu nakloním, to uvidím. Možná takhle, ale to se mi už převáží, takže já to budu muset nějak zatížit. Teď to budu držet, samozřejmě při lesplých to nemůžu držet, ale to se nějak uvidí. Teď tam teda to moc nevidíte, možná jsem to mohl zabrat trošičku ze strany, ale teď tady, jak už jsem říkal, stejně jde nejvíc o to audio. Můžu schválně zkusit, když půjdu trošku dál od toho mikrofonu, jak jinak to bude slyšet, ale asi, samozřejmě nemá asi takový dosah jakoby do dálky, ale to stejně nevadí, protože já stejně budu hned u toho. Tady se to, dobrý, v pohodě. Tady se to nějak, budu muset to nějak zatížit nebo něco a každopádně já si myslím, že to je úplně luxusně. Uděláme ten podobný test jako, hej. Tohle budu se trošku vychytat, já si to tady nějak nastavím všechno a bude to myslím si luxusní. Akorát tady ještě uděláme ten test, stejný jako jsme dělali u toho headsetu. U toho headsetu, jinak ten mám na sobě, ten bych klidně na sobě mít nemusel. Možná, že při nahrávání potom budu používat jiný sluchátka takový, aby tam nebyly odrazy trochu, co se týká green screen, protože ono, jak je to lesklý, tak to odráží trochu tam barvy a pak je tam někdy taky trošičku divný, že tam je vlastně průhlední část těchto headsetů, ale to se uvidí, to uvidíme. Každopádně teď budu chvilku ticho a budeme poslouchat, jak tam je slyšet čumění kompu, ale myslím si, že to je úplně v pohodě. Já myslím, že to je úplně luxusní, takže žádný šumy, nic, on má úplně fakt luxusní redukci toho šumu. Já si myslím, že se úplně v pohodě obejdeme bez pop filtru. Ještě uvidíme třeba časem nebo tak. Můžete taky napsat do komentářů, samozřejmě, co si o tom myslíte a tak, ale mně to přijde zatím fakt úplně luxusní, mega prostě. Když jsem to porovnával, já jsem to jenom jednou zkoušel, že jestli to funguje, jestli to všechno je v pohodě. Jsem to jenom jednou prostě zkusil a pak jsem si znova poslechnul ten headset. Jsem si říkal, ty kraso, co to je, čím jsem to vůbec nahrával. Jo. Je to luxusní prostě. Takže tady jsem na to zvědavý, jaký to bude. Už se nemůžu dočkat, až s tím natočím nějaký let's play. A je výhoda, že já si to vlastně můžu vzít do ruky takhle. A ten dlouhý kabel je opravdu výhoda. Teda na držení rukou je to trošičku těžší, ale šlo by to tak použít taky samozřejmě. Takže já jsem fakt rád, že jsem si ho koupil určitě. A můžete napsat do komentářů, co si myslíte o kvalitě zvuku, co si myslíte o všem prostě. To je, já nevím, klidně můžete napsat, co si myslíte, že by ještě vylepšilo kvalitu videí, ale myslím si, že tohle je dost velký vylepšení a jsem fakt na to zvědavý, jak to všechno bude, ale myslím si, že to je fakt luxusní. Dal jsem tam hlasitost naplno, kdyby to nějak tam bylo slyšet trošičku nějak, jako, já nevím, jak to popsat, ale prostě pokud byste to slyšeli trošku nějak, jako by, že to je moc hlasitě, tak to můžu se slabit, samozřejmě dal jsem to naplno, protože mi to by jinak přišlo takový tichý trochu, ale to uvidíme, prostě uvidíme. Zatím je to takový testovací, vím, že u testu tohle headsetu předtím, když jsem ho testoval, když jsem ještě použil tady zvuk z webky, úplně na začátku, to už je dávno, tak tam bylo slyšet hodně potichu, teď jsem si to předem už tohleto otestoval, myslím si, že to je slyšet úplně luxusně. Tak jo, takže já už se s vámi pro tento unboxing rozloučím, můžete tady napsat do komentářů, co se o tom mikrofonu myslíte. A
budu se nás těšit u let's playů, u dalších videí a možná i dalších unboxingů. Fakt, můžu tento mikrofon určitě jenom doporučit, ale spíše takovým pokročilejším, a pokud to prostě myslíte vážně, na zpěv se taky hodně hodí, to určitě taky někdy otestujeme, uvidíme. Nějaký karaoke určitě zase bude, uvidíme. Tak jo, každopádně ještě, no to uvidíme ještě, možná tu s váma udělám takový hlasování ve nějakém studiovlogu, jestli mám používat tento headset na nahrávání zvuku, a ne, teda na nahrávání zvuku, samozřejmě mikrofon, jak jinak, ale abych měl na hlavě buď tento headset, nebo teda, tento headset, nebo ještě takový od Sony, co mám sluchátka, anebo tu můžu mít repráky, to je taky možnost, ale nevím, jak by to tam bylo složit a tak, takže to by se vidělo. Každopádně já s tím strašně rád mluvím, já se vůbec nechce přestávat mluvit, to je prostě fakt něco. Ok, ale už se za váma opravdu loučím, ať to zbytečně neprotahujem, a budu se na vás těšit. Pokud se vám video líbilo, pokud se vám tento unboxing líbil, tak dejte like. Pokud chcete informovat o dalších videích, dalších unboxingů, dalších let's playů, tak dejte odběr nebo subscribe, protože teď bude kvalita zvuku opravdu mnohem lepší. Akorát upozorňuju, že zítra, pokud toto video uploadnu v pondělí, čili dnes, tak potom zítra, tady v úterý, Euro Truck Simulator 2, tam je teda trošičku fail, ale to uvidíte sami. Každopádně prostě bude s tímto mikrofonem, pokud něco se nestane, doufám, že ne, tak by měl být s tímto mikrofonem zvuk v let's playích až od čtvrtka. Ve středu ještě ne, to jsem už natočil totiž včera do zásoby, abych to nemusel nějak narychlo potom, abych to měl prostě v pohodě všechno. A tím pádem tedy, no prostě uvidíte, takže až ve čtvrtek bude potom shift 2 s tímto mikrofonem. Těším se na to, až to nahraju, možná, že to nahraju ještě dneska, protože to bude fakt něco. Ok, ale už se tady opravdu loučím, ať to zbytečně zase neprodlužujem, a čau.